Oval v Doveru přivítá třetí díl letošního Chase for the Cup. Velkým překvapením dosavadního průběhu finále série NASCAR Sprint Cup je Tony Stewart, který vyhrál oba úvodní závody. Po víkendu v Loudonu se tento dvojnásobný šampion přesunul na vrchol průběžného pořadí. Naopak zklamání zažívají Jimmy Johnson i Kyle Busch. Sledujte 400-mílový závod série NASCAR z Doveru na programu Sport 5.